Budeme se bavit o swingers. Řekneme vám totiž, co to vlastně vůbec je, k čemu to je a všechny poznatky o tom, jak to vlastně funguje. To bude hodně zajímavý téma, ale je to podcast bez cenzury, že nám mě neslyšelo. Prostě já říkal, jsem, jsem pozdravil co celé. mi opravdu, jak to bylo. Tak, takže přesně si tam chodil a já jsem si řekl, ty va, tak to je čurá, s tím <laughs> jako určitě něch mít. A hned tak jsem přišel, jak jsem si řekl, na tom tréninku, to je první frajer, který ho tady chci sundat. <laughs> Vítáme vás v podcastu bez cenzury. Pojďme si říct, na co se můžete těšit. V první řadě vám řekneme, co to je mentální coaching a jak na osobnostní rozvoj. Budeme si sem zvát zajímavé osobnosti a následně se budeme bavit o věcech, o kterých se v podcastech občas bojí mluvit. A jaký si budeme zvát hosty? Všichni hosti by měli být zajímaví v tom, že by vám měli něco předávat a zároveň byste se v nich měli najít, mělo by tam být inspirace a i nějaký život a celkově o tom, jak se dostali třeba na vrchol právě oni. Určitě za mě by to nemělo být jenom o těch úspěších, ale mělo by to být i o těch pádech, protože já se často setkávám s klienty, že každý uh, divák, každý fanoušek má prostě představu, že ta cesta je uh, jenom o talentu, že měli nějaký jako mega štěstí, že se dostali tam, kde jsou, ale většinou je to jako těžce vydřený a vlastně i statisticky ti nejlepší z nejlepších jsou ti vydření je to tak, ten člověk, který nejvíc krát padne, se vlastně ve finále nejlíp dostane na ten vrchol a naučí se s tím bojovat a to vlastně se v našem podcastu budete dozvídat. Určitě tohle je téma, který se dotýká i nás dvou, protože my jsme v minulém roce udělali světový rekord na Kilimanjáru, k tomu se určitě ještě dostaneme, ale co zatím stálo, jaký byly rizika a tak dále, tak to si rozebereme v dalších dílech. Přesně tak. A řekneme vám, jak vlastně my po těch pádech jsme se dostali na ten vrchol. Zároveň se dozvíte to, jak my dva jsme se seznámili. Pohled introverta a pohled extroverta, což je hodně zajímavý, protože každý máme trošku jiný pohled na svět a jinak pracujeme. Především jsme oba dva hlavně akreditovaní mentální koučové, takže aby jsme vám předávali i ten obsah, který chceme přivést sem a vlastně ukázat, co to vlastně i ten mentální coaching je, protože bavíme se o tom, že každý říká, že má mentálního kouče, ale co to vlastně je? Co to vlastně je mentální coaching, Kondro? Já na to rovnou navážu, protože je to asi i důležité říct, co máme za sebou, odkud čerpáme. Dominik už zmiňoval, že jsme oba dva akreditovaní koučové. Což rovnou říkám, že pokud se rozhodnete využít služby nějakého profesionála, tak si určitě hlídejte to, aby byl akreditovaný, aby měl na to nějaké vzdělání a tak dále, protože se teďka poslední dobou stává, že je spousta nějakých samozvaných koučů a guru. A my si v dalších dílech vlastně řekneme, proč jít k někomu takovým, dokonce může být nebezpečný. A co to vlastně ten mentální koučink je a rozdělení toho, abyste vlastně pochopili, o čem to, o čem to bude? Určitě, z čeho vlastně čerpáš ve své práci teda s klientama? Já hodně čerpám ze své životní zkušenosti, samozřejmě z nějakých certifikací a z další věcí, které jsem se jako naučil, ale uh, největší praxe pro mě byla život a vlastně já jsem říkal, že pokud si na něco vždycky dodělám nějaký vzdělání nebo nějaký kurz, tak sám si to jako chci vyzkoušet, takže to bylo ať po zápasu jako uh, v MMA, v Thai boxu, v boxu, v brazilském jiu-jitsu, tak vlastně ve všem, nad čem mám jako nějakou akreditaci nebo certifikát, jsem si sám musel vyzkoušet jako ten zápas, je to kvůli tomu, abyste poznali vlastně nějaký ten strach, ten stres, abyste vlastně prožili to s tím bojovníkem, protože pokud mu máte něco předávat, zároveň sami byste to měli dělat, anebo aspoň se v tom vyznat, anebo aspoň v tom někdy někdy byli, protože bez té hodnoty mu to vlastně nemůžete předat, protože nevíte, na čeho připravujete. Takže proto vlastně, ať to byly po ty zápasy, ať přesně po ten světový rekord a další vlastně věci, ať třeba silový a kondiční disciplíny, tak vlastně všechno jsem si sám chtěl vyzkoušet v těch závodech a bylo to o tom, abych věděl, jak působí ten stres celkově na ten organismus, a jak se dokážu vlastně připravovat v tom stresu, jak pracovat pod tím tlakem, abych to potom mohl předávat dál ať pro kluky prostě z NHL nebo pro profesionální zápasníky MMA, tak prostě abych sám se vyznal v těch pocitech a dokázal vlastně propojit to koučovské vzdělání zároveň s tou kondiční a silovou přípravou. Ty jsi jako hodně mluvil o bojových sportech a vlastně další věc, která nás spojuje, to, že jsme oba bývalí rozhodčí MMA a ještě Thai boxu. Tam jsme se vlastně sami my potýkali asi s největším jako stresem za celou dobu. Můžeš klidně sám teďka říct, jaký to vlastně bylo za tu dobu, co od teďka si myslím, že v České republice asi nejvíc zápasů. Jo, uh, já za sebe čísla nějaký 10, 10 let jako rozhodčí MMA. Něco málo i jsme měli v Boxu doplňkově nějaký trochu box, ale to bylo v takový spíš, jako že když nepřijel rozhodčí a tak dále, to bych teda asi úplně neměl říkat. Ale uh, mám přes 2000 zápasů odpískaných. Ty máš něco, tak nějaký tisíc určitě, pokud si to dobře pamatuju. Je to tak, já jsem odešel vlastně o něco dřív, protože a řekněme si, proč jsem já třeba odešel vlastně z tohohle z toho, když na no to jenom navážím, je to, že vlastně já jsem se tam neslučoval s nějakýma a s nějakýma jako praktikama a dalšíma věcma, co v České republice fungují a prostě pokud to sám necítíte, tak v tom nechcete zůstat a prostě mm, ty předávat ty zkušenosti jako nechci ani dál, nechci si je nechat a bylo to zbytečné to posouvat. No. Takže to byl jeden z důvodů, proč já jsem vlastně z tohohle z toho odešel. Jo, u mě víceméně to bylo dost podobný, ale myslím si, že uh, ta česká bojová scéna je tak velký téma, že si to zaslouží svůj vlastní díl, takže určitě se můžete těšit uh, na to vlastně, na to zákulisí toho MMA nebo obecně bojových sportů, na zákulisí těch rozhodčích. Uh, určitě si budeme zvát i uh, nejzajímavější fightery, trenéry fajterky a tak dále a budeme s nima se bavit přesně o tom, co prožívají, když jdu do toho zápasu, co prožívají při výhře, co pro po pohře a abych se vrátil k tomu, jaký to bylo. Už jenom to, že vlastně my jsme, pokud se nepletu, za těch 10 let vyškolili třeba nějakých asi 300 rozočích. Je to tak, no. A zůstalo jich třeba, nevím, deset za tu dobu, tak už to samo mluví o tom, jak moc vlastně náročný to je, psychicky vlastně i ta odměna vlastně je absolutně jako neadekvátní k tomu, jakou zodpovědnost máte, protože málo kdo si to uvědomuje, ale když se něco stane v té kleci, když prostě se stane nějaký jako neštěstí, někdo nevím, skončí na, skončí na vozíčku nebo něco horšího, tak vlastně za tebou jako za rozhočím, že jo. Vy vlastně rozhodujete trošku o jeho životě, protože když to špatně ukončíte, může to mít fatální následky a to byl vlastně i jeden z těch důvodů, proč jsem vlastně odešel, je ta finanční stránka, že to pod jakým tlakem pracujete a co, jak jste za to jako ohodnocený, tak vlastně na naší scéně to bohužel není úplně tak adekvátní. Takže je tam opravdu to, že pokud vy můžete udělat fakt velkou chybu, tak ti můžete ovlivnit život toho zápasníka na dlouhou dobu a nebo při nejhorším mu určitě zkazit nebo ukončit celou kariéru. Určitě, takže to je další věc, který čerpáme, ale nás pojí ještě další věci a to jsou nějaký, jak bychom tomu řekli, nějaký výzvy nebo dobrodružný překonávání asi vlastních hranic. Nás vlastně jako mě jako extroverta a asi Ondru jako introverta <laughs> propuje přesně to, že vlastně snažíme se chodit za ty lidský hranice, za hranice tam, kde vlastně většina lidí už jako se nikdy nedostane nebo ani sami nechtějí jít a vlastně chcem poznávat ten svět i z té části, kde uh, ty lidi už končí, tak my tam teprve se snažíme jako začínat, takže vlastně sami jsme si otestovali dost věcí, uh, kde jsme se překonávali. Můžeme třeba vlastně i říct začátek toho, jak jsme se třeba, nebo hlavně ty, začal otužovat. Taky se mi ta situace vybavila, já jsem chtěl začít s otužováním vlastně nějak jako oficiálně a myslím si, že vždycky na Nový rok je ve Vltavě nějaký křest otužilců, něco takového, ale nikdy mi to vlastně jako úplně, úplně nevyšlo jako termínově, že jsem vždycky byl na Vánoce někde mimo Prahu, nevím, na horách, něco takového a jednou jsem si řekl, že bychom to udělali s Dominikem teda sami, tak jsem se mu vozoval, co po těch Vánocích dělá, on, on byl tehdy v Praze a měli jsme takovou myšlenku, že půjdeme plavat do Velké Ameriky. Už. Přesně tak, no, já vlastně teďka se snažím lidem uh, radit a posílám, jak se mají otožovat a přesně jsem ten příklad, že jim říkám, a uh, nezačínejte nikdy, jako jsme začínali my nebo já. <laughs> uh, Ondra mi zavolal a říkám, mi, hele kámo, mám skvělý nápad a říkám, no tak super, takže co to bude. Uh, půjdeme si zaplavat do lomu Ameriky. Říkám, hej kámo, jsme se skoro nikdy neotužoval pořádně. Tak dobře, jako mám to rád, překonávání výzev, tak jdeme. Přijeli jsme do lomu Ameriky, stýkli jsme se, skočili jsme tam, spíš jsme tam popadali do té vody, bych to tak jako nazval. A... Tak já to ještě musím trošku uvíct. My jsme tam chtěli původně jenom vlíst, ale taky to bylo jak prostě z nějakého filmu. Dobre. Tam byly ty dva frajeři, prostě nikdy, nevím, 2. 3. ledna a měli v tom velkém lomu v Americe, měli nafukovací člun, byli v nějakých jako vaťákách, nějakých péřovkách, <laughs> nějaký blázni tam. Je vlastně. A my jsme tam přijeli jako vlastně dva další blázni. A mě, nevím jestli mě, nebo tebe napadlo, že jsme si říkali, my jsme to úplně nechtěli jako přeplavat, protože přesně jak Dominik říkal, neměli jsme žádné zkušenosti, což jako, je jako riskantní samozřejmě, protože to není úplně jako malý úsek. A říkali jsme frajerům, uh, že bychom to asi zkusili přeplavat a jestli nás můžou vystít na té lodičce. Takže frajeři vlastně jeli vedle nás na té loďce, kterou i kdyby jsme se topili, tak ji převrhneme a oni půjdou za náma, ale jako mentálně, že tam někoho máte, bylo jako snaší to přeplavat. Takže jsme si řekli, no, tak plaveme, plaveme, asi po 50 metrech jsme zjistili teda, že to není vůbec jako sranda, že nám začaly tuhnout svaly, kosti a celkově uh, jsme se výrazně zpomalovali. Takže vlastně jsme spíš tak jako Přežili přeplav na druhou stranu Lomu Ameriky, kde jsme tedy nepotřebovali žádnou záchranu. Klepal jsem se podle mě ještě další tři dny potom. Ale bylo to přesně zase o tom, že jsme si řekli nějak, že to bude, a zase ve finále bylo jinak, a zase jsme překonávali ty hranice, co vlastně ta zima může způsobit v té hlubší podobě a kdy může třeba případně už nastanout to útonotí z té zimy, což si myslím, že. 10 metrů před těma, dejme tomu, že to bylo nějakých, já nevím, 250 metrů, už přesně přišla ta krize, kde jsem si říkal, hele, já prostě nemůžu plavat, Plával nějaká plaval nějak ani nevím jak. Super bylo, co jsem si vybavil, jak jsme vylezli a vlastně měli jsme se oblíct a nemohli, nemohli jsme prostě hejbat jako končetěnama, takže jsme jde na druhý volali ty debile, musíme se oblít, nebo tady zůstaneme. Protože na činonu no, takhle vyukaní na nás koukali vlastně, co jsme začali. Ale dali jsme to, povedlo se to a přesně jak říkáš, no vždycky těm klientům radíme, ať s těma věcma začíná nějak jako pozvolná, prostě dopříjemná a ty hranice posouvají nějak postupně, hlavně bezpečně. Tak tohle úplně nebyl ten případ. A možná asi rovnou uh, do toho ještě vnořím to, že spoustu věcí, které vám tady budeme říkat, tak prosím vás, uh, neskoušejte nikdy sami doma. No, ani venku. <laughs> Je to hlavně přesně o tom, že uh, proč můžeme předávat ty zkušenosti, že vlastně jsme si sami uh, hráli na to úplný dno a kolikrát jsme se fakt potýkali, že můžu asi upřímně říct, že jsme blízko té smrti byli. Takže vlastně teď se snažím všechno přebírat k tomu, k té zodpovědnosti, aby přesně uh, lidi to dělali jiným způsobem, aby se na to fakt připravovali speciálně a díky z těchto těch věcí se dá extrémně dobře těžit. Nejsou to jednoduché věci ale dělá nás to jako silnějším a odolnějším. Já ještě navážu, byli jsme otázky teda, z čeho čerpáme, z čeho čerpáme naše zkušenosti, jednak je to teda to samotné vzdělání, protože samozřejmě kromě nějakého výcviku, mentálního coachingu a nějakých ještě dalších následných kurzů, protože samozřejmě, jestli chcete být fakt jako dobrý, tak jeden kurz vám nestačí, tak je to spousta dalších jako kdyby kurzů, uh, tréninků, který, který, jsme oba, oba, dělali podle, podle nějaký aktuální zájmu a tak dále, ale za mě musím říct, že vlastně největší ta škola určitě hmm. je i od těch klientů, jo, který třeba uh, to máme s Dominikem společný, máme nějaký jako elitní sportovce, ale i uh, amatérský, nechci zase říkat, jako kdyby, že bereme jenom jako to profesionálně, to rozhodně ne. A myslím si, že co si na Dominikovi cením je to, že ke každému má fakt jako ten super 100%, možná 120% přístup, že často jsem se setkával už s trenérama v historii, nebo uh, s mentálníma koučema bohužel, který, uh, když to nebyl nějaký, uh, řekněme jako bohatý klient, nebo zajímavý, slavný, tak tomu nedával úplně 100%, takže to si myslím, že třeba uh, Dominik má. Já se ještě teda hodně věnu jako vrcholový vrcholovým manažerům, ale i trenérům. Teďka třeba mám trenérku para střelby na Paralympiádě, tak mu zdržíme palce. Ale i rodičům a dětem. Tohle si máme jaký společný, že se věnujeme dětem a je to tak, já jsem vlastně rozjížděl základy sebeobrany pro děti, bylo to hlavně kvůli tomu, že s, jak se mají potýkat s šikanou, jak se s tím mají vyrovnávat a vlastně předávat to, že proč jsou bojové sporty vlastně pro děti. A nechci říct, že úplně to nejlepší, ale to, s čím by v životě se vždycky setkali, tak by k tomu měli být připravený. Takže prostě ty bojové sporty jsou dobrý v tom, že těm dětem dají prostě nějaký určitý řád, dáš nějaký směr a nějakou pokoru. A to jsou hlavní aspekty, který prostě to dítě si vezme do toho života a dokáže s tím hrozně potom dobře nakládat v tom budoucnu nebo v té dospělosti. Takže ty děti nás vlastně jako propojují taky. Jakou ty máš zkušenost s šikanou? No chtěl bych říct, že skoro vlastní, ale, ale to bude taky téma samou sobě a o rodině a dalších věcí samozřejmě. A mě nikdo úplně nešikanoval, ale ve školách jsem se potýkal jako s hodně velkýma problémama, hravačkama a dalšíma věcma, takže vlastně to mě přivedlo k bojovým sportům. A dejme to nějakých 14 letech. A vlastně od té doby jsem si říkal, že mi to zajímá, zajímá, nechci, aby ty děti prožívaly dost podobné jakoby věci nebo bránit se tolik za svou hrdost a další věci. Tak vlastně přivést tu bojovou scénu do těch dětí, s čím jsem vlastně jako prvotně začínal a vlastně ukazovat jim, jak využívat ten bojový sport, jak být jako pokorný a jak vlastně navnímat celkově toho ducha a nebrát to jako, brát to jako zbraň, ale jako obranou zbraň. Ne, aby to používali prostě na někoho bez účelově, ale jak se k tomu chovat a jak s tou zbraní zacházet. Což v tom mladém věku, pokud vlastně k tomu trenérovi máte respekt, máte k němu nějakou autoritu, tak většinou vám to předá tak, jak by prostě měl a to dítě s tím odchází, že je to nástroj nějaký sebe, sebe vlastně důvěry, nějakého mentálního rozvoje pro ně, nějaký silný osobnosti a nějaký disciplíny a vlastně stejného kolektivu se stejným záměrem. Já na to navážu, máš vlastně, ty jsi mi úplně připomněl, když vlastně, uh, já jsem byl něco málo starší než Dominik, ale... Přesně o deset let. Si <laughs> to ule, ule, tak super. <laughs> a uh, vlastně v tom prostředí bojových sportů se pohybuju určitě přes 20 let a pamatuju si vlastně v před těma 20 lety, že fakt na ty tréninky chodili víceméně vyhazovači, vymahači, láckové, tak pak zase nějaký jako militantní antifašisti a tak dále. Ale vlastně nebylo to tak, jak je, jako je to teď. Teďka nepomenu takový ty bizarní zápasy, o tom se teďka vůbec jako nechci bavit, to se, o tom se dostaneme určitě někdy jindy. Ale vlastně bylo vidět, že když tam byli přesně i ty rváči z ulice, tak jak je prostě ten sport jako začal formovat. Jo. Obzvláště když začaly jako zápasy, tak se najednou uvědomili, že nebo vlastně porovnali si, jestli se jim vyplatí víc chodit servat na fotbal, nebo jestli se chtějí věnovat tomu sportu. Je to tak, že vlastně těm lidem, když já třeba jsem začal s tím samozřejmě později a určitě se dostáváme k tomu, jak jsme se vlastně s Ondrou poznali, což bylo skrz bojový sporty. To je a asi a... jedna z nejvtipnějších <laughs> společných historek. A já vám ji pak vyprávím, Ale zpátky k tomu tématu je vlastně v tom, že začaly ty bojový sporty prostě v lidech způsobovat to, že měli disciplínu, měli řád a měli třeba i nějaký životní směr, protože když si vlastně ty lidi kolikrát jako neviděli, kam mají jít, koho mají jako potkat, znali jenom nějaký rovačky na ulici a jak to vlastně uchopit. Tak ten bojový sport bylo to, že vlastně tam všichni žili ze stejným jako zájmem a dalo jim to tu komunitu, ty kamarády a naučilo je to tu disciplínu a vlastně nějaký ten řád a smysl toho z toho, což vlastně pořád já jako bojový sporty vnímám jako jedno z nejlepších pro výchovu vlastně dětí nebo pro nějaký ten směr té naší jako populace, protože uh, svět jde pořád dopředu a tyhle ty věci za mě jsou čím dál tím více a více potřeba. Mm -hmm. My jsme to už hodně naťukli, uh, jaký, jakýma tématama se budeme zabývat a jakýma dalšíma, na co se můžou vůbec diváci těšit? No, samozřejmě těch témat uh, bude, bude hodně. Bude to nějaká autenticita, Což to budeme vlastně rozebírat jako by hodně, o tom ten náš jako podcast je. Budou tam témata z různých sfér, jak bojových sportů, tak samozřejmě nějakých vysokopostavených manažerů. Můžeme se tady bavit i o nějakých speciálních složkách, jak to vlastně funguje. Budeme se taky hodně bavit o smrti a prostě o citlivých tématech, které sami můžete vlastně se s tím spojit. A třeba podobného jste něco prožili a vlastně může vám to dát i to světlo do toho života, jak jít dál nebo vlastně jak se na to poznést a ukážeme vám to z té koučovské uh, stránky. A o tom budou vlastně i ty hosti, že k danému vždycky tématu si vybereme nějakého zajímavého hosta, který vám vlastně předá to, co my chceme, aby vám předal. Jo, ty jsi řekl slovo autenticita, to je vlastně něco... O čem jsme se vůbec bavili nad tím konceptem uh, tohle podcastu a to je pro mě něco esenciálního v tom, že chceme mluvit jako co nejvíc přirozeně, co nejmíň uh, cizích prostě slov, tak jak se prostě bavíme mezi sebou, jak nás lidi běžně znají, aby, aby vlastně to bylo jako co nejpřirozenější, nejstravitelnější. Uh, já doplním, hodně jsme se bavili uh, i o tématu vztahů sexuality. Ta bude taky dost ta bude taky dost. Uh, určitě chceme, uh, jak už Dominik říkal, prostě zvedat témata, které uh, jsou náročné na, na to sebevědomí, na tu nervozitu a další věci. A Dominik už se nemůže dočkat uh, jednoho super speciálního dílu a o čem to bude. Budeme se bavit o swingers. Řekneme vám totiž, co to vlastně vůbec je, uh, k čemu to je, a všechny poznatky o tom, jak to vlastně funguje. To bude hodně zajímavý téma, ale je to podcast bez cenzury a myslím si, že jsem dokonce já sám viděl hodně podcastů a hodně lidí, kteří o tom mluví a nemají o tom ani šajné. A to už mě prostě sere, takže jsme si řekli, že vám řekneme na rovinu, jak to funguje a jaký to vlastně je. K tomu samozřejmě patří ty hosti, uh, my už určitě máme nějak jako vytipovaný, ale samozřejmě budeme rádi, když nám budete psát do komentářů, koho byste rádi viděli, ty témata, které by vás prostě zajímaly. skutečně uh, nebudeme uh, se vybí, vyhýbat žádným tématům, takže pište, pište do komentářů. to. Ta... Hlavně o vás, přesně o tom, že vlastně i ty témata budeme s váma chtít jako uh, rozebírat, budeme chtít, abyste vlastně do těch komentářů psali ty témata, aby jsme měli nějaký vlastně inspirace a vlastně hlavně ten podcast je pro vás, takže jak je to o nás, tak o vás a potřebujeme najít společnou cestu a v tom budou právě ty témata, které nám budete nahazovat vy, co by vás přesně zajímalo a o čem bychom se měli bavit. Já určitě cením, myslím si, že i Dominik, odvážní lidi. To znamená, i když vy sami byste chtěli být naším hostem nebo hostkou, tak se nám ozvěte, napište nám něco málo o sobě, nějaký svůj příběh, co byste chtěli s náma probrat. A my určitě budeme rádi, když vás tady budeme moc přivítat. Určitě, protože každý má nějaký život a vždycky je úžasný poznávat to, co dokázal, nebo kam se dostal, nebo právě kde překonával ty svoje překážky. A v tom chcem být vlastně jakoby ojednilý. A mohli bychom se vlastně dostat k tomu, jak my jsme se poznali. Abyste poznali, poznali vlastně nás osobněji a zjistit, jak to vlastně funguje mezi extrovertem a introvertem, tak naše cesta začátku byla trošku trnitá, dokonce zlomová bych řekl. Uh, bylo to o tom, že vlastně jednoho dne já jsem uh, přišel na trénink, už jsem delší dobu trénoval, už jsem měl nějaké uh, směřování, jakože ven, že pojedu zápasit a tak. A přišel jsem jednou dne na trénink a prostě... Uh, uh, rozlížím se vždycky, tam se s někým pozdravím a tam prostě v rohu sedí takový pokérovaný týpek a s taškou, furt se jako mračí, furt se tváří tak vážně jako namistrovaně, vyhazuje si tam ručičky, nikdy jsem ho tam neviděl předtím, a já jsem tak vše, všechny jsem pozdravil, tak on samozřejmě ne, ale možná mě neslyšel. Ale prostě já říkal, jsem pozdravil, co že... to tak Řekni jsem... opravdu, jak to bylo. Tak, takže přesně si tam chodil a já jsem si řekl, ty tak to je čurá, s tím jako určitě nic nechci mít. A hned tak jsem přišel, jak jsem si řekl, na tom tréninku, to je první frajer, který ho tady chci sundat. já si, si říkám, asi že to bylo uh, u Andrého na tréninku, jestli se, se nepletu, na ne Václaváku to, tak, ne? to, bylo. Tam v té době trénoval i Petr Monstr kníže, Machmurodov tam začínal. Jo, Libor, jo, to si pamatuju, takže už nějaký, nějaký, pátek to bude. Takže to byl, to byl, jako pohled extraverta, jo. A ty já si ještě pamatuju, jak jsem tě jednou trefil na čisto z backfistu. Jo? A to jsem musel, že mě teda zabije, to jsem musel, to je snad jedn, jedno, z mála jako sparingu, kdy jsem fakt jako řekl, hele, sto, <laughs> protože jsem úplně viděl, jak úplně mu to najelo, na, naběhla mu žilka a to jsem si říkal, že by to nedopadlo dobře, takže to jsem musel stopnout. Ale pohled introverta, normálně přijdu na trénink jako slušně vychovaný chlapec, pozdravím si, sednu si nebo dám si tašku do rohu, namotám si bandáže, začnu se protahovat a to je celý, co se dělo pak dál. Tak asi to myslel jenom on samozřejmě, ale uh, já furt jsem zastánce toho, že mě nepozdravil. Takže to mě nasralo. Ale vlastně bylo to tak, že jsme začali spolu, spolu samozřejmě trénovat, měli jsme nějaký začínající sparingy a hned na začátku vlastně, kdy Ondra se připravoval na běžecký závod vlastně v Ultra Beast, což byl vlastně první tady takový jako největší překážkové uh, překážkový jako závod a za mě nejtěžší, tak uh, jsem mu na tréninku zlomil Kotník. O zlomil ne, ale by, jako vyhodil, nebo, nebo byly tam nějaký narušený vazy. Takže mi to nateklo a já jsem měl super vstupenku VIP na tenhle závod, tak, tak. nezbývalo nic jiného, než, než mu jí darovat. Což byl takový demajský dar, protože ten závod byl fakt jako náročný. A co jsem slyšel, pamatuješ si nějak tu specifikaci? Bylo to uh, 55 km. 240 překážek a už nepamatuji si ani kolik angličáků a vím, že to bylo někde u USC, takže někde úplně jako v šíleném prostředí. Navíc bylo extrémní vedro, takže ten závod byl fakt jako náročný. Já jsem kdysi tolik určitě neběhal, neměl jsem to, co teď a, a vím, že jsem se tam jako pral mentálně sám ze sebe. říkal jsem si za co jsem to dostal, to jsem se teda na sebe něco uplet. Ale vlastně díky tomuhle, tomu, tomu jako by spojení Uh, jsem viděl, že on je jako hodný člověk, že to je opravdu jako introvert. Řekne, říkej hodný, říkej pozorný. Slušně vychovaný. To je když řeknete. Ne Nemůžeš mu říkat ani, že je hubený. <laughs> Hele, mi uh, jsi připomněl jednu věc a to je to vlastně, ty jsi to vlastně zmiňoval, uh, jak, jak vlastně každý, jako nebo každý z nás pracujeme s tou psychikou, tak my jsme hodně dělali to, nebo děláváme to prakticky uh, do posud, že těchto extrémních závodů se účastníme většinou bez nějaké jako větší přípravy. Protože já si pamatuju, že třeba první Spartan Race, tak to jsem prakticky neběhal téměř vůbec, kromě nějaké střední školy, základky, vejšky, ale potom už jsem jako vůbec neběhal, to jsem dělal bojový sporty, jezdil jsem na skateu ještě před těma bojovými sportama, ale vlastně spoustu těch Spartanů a různých tady těch překážkových závodů jsme dali jako prakticky bez přípravy. Je to tak vlastně, my jsme se jako na to spíš pohlíželi i z toho důvodu, že vlastně chceme jako vybejt, do těch závodů vždycky jako normální člověk, který vlastně třeba jako nikdy ten daný sport jako nedělal, jak se tam vlastně bude cítit a jak to jinak poznat, než že se na to úplně jako nepřipravit, pokud nechcete nějaký adekvátní výsledky, ale vlastně prožít na té cestě to stejný jako prožije normální člověk, který začne třeba se sportem. A to bylo vlastně o tom, že veškerý ty výzvy nebo často, často, z nich vlastně by byly bez nějaké jako přípravy, že jsme do toho vlastně šli po hlavě, aby jsme věděli, jaký následky to zanechá. A jak to vlastně bude těžký, takže takže to. Ondra vlastně ani nevím, jestli to ví, ale když vlastně my jsme se spolu jakoby seznámili v první části, tak trošku jako zvláštně, tak vlastně potom se s nás stali velice dobří kamarádi. A vlastně já už jsem v tu dobu věděl, že Ondra je vlastně jako mentální kouč a už tak jako byl to takovej uh, uh, můj starší brácha v dost věcech, takže já samozřejmě věděl ve mně jako extrémní bízvu a překonávání hranic a prostě jít si za tím jako bezpáteřně a tak mě vždycky trošku jako umoudřoval. A vždycky jsem, když jsem si nebyl jako stoprocentně jistý s nějakým jako tématem, tak uh, nebo s tím, jestli vlastně to, co chci dělat nebo to, co udělám, je to správně úplně, tak jsem mu vždycky zavolal nebo povolal se s ním, jestli o tom, jestli je to a poslouchal jsem jako rady staršího a to si myslím, že bylo vlastně u mě poprvé, a to jsem byl dost malý, když jsem se vlastně setkal jako s mentálním jako koučem a byť nevědomky, bylo se se mnou normálně s kamarádským jako hledisku, tak mi vlastně na té životní cestě jako nejvíc pomohl. Jo, tak to si cením, že jsi to takhle řekl a mně k tomu ještě napadá jedna věc, jaký je trošku mezi náma rozdíl, a, že já tebe vlastně vnímám jako velký sportovce, vlastně od, od té doby, co se známe, tak já si moc jako neuvědomuju, kdy, že ty bys měl nějaký období, kdy bys jako nesportoval, netrénoval vždycky říká, já jdu, já jdu týden na dovolenou, tam vypnu, beru si knížky a budu knihy, já budu tam s malým a s přítelkyní a tak dále. Ale pak vidím ty storíčka a on se nakládá dvakrát víc, než vlastně v tom, v tom běžném. Je to zajímavé jako point, je to, je to vlastně jako by pravda, že celý život jsem vlastně jako nevypustil. Vlastně fakt je, že já jsem vypustil trénink nebo jakoby takovou přestávku, jako jenom když jsem se zranil, nebo i když jsem si zlomil klíční kost na dvakrát, nebo jsem si zlomil kotník, tak prostě stejně jsem cvičil další části těla, hledal jsem v tom cesty, jak to, jde, jak to jde, jak to jde udělat, protože vždycky to nějak jde. A obzvlášť jsem přesně začal přistupovat k tomu, a to možná jsem se poprvé jako nějak dozvěděl jako o tondry. A bylo to přesně o tom, že vždycky, když jsem si řekl, že nechci, tak jsem to udělal. A stalo se z toho taková životní rutina, že jsem se dostal vlastně tam, kam, kde jsem teď. Že vlastně vždycky, když se mi do ničeho nechtělo, tak to byl přesně ten jako point, takový to světilko a tak teď to udělej. A to vlastně mě dostalo na tuhle tu část toho života, že vlastně jsem si nikdy nedal pokoj. Ale Čím jsem starší, tím, tím, jako uvažu, ale furt nepolevu, je to, to, je jako pravda. Jako když jsi měl naposledy jako volný den, jako volný den, nebo dva dny, OK, jeden den asi snad máš, kvůli nějaké regeneraci. Ta většinu, když to vezmu jako z pohledu, když to řeknu trenéra, kde třeba uh, mám desíte klientů uh, a prostě nějaký veřejné lekce, tak toho času je málo, chci věnovat to i rodině, tak stejně trénu minimálně za pět dní, šestkrát, sedmkrát a víkendy už si teda nechávám jako pro rodinu, se snažím. No, ale to taky teďka s prskem, že začínáš líst na té stěně. A Samozřejmě, věce. vždycky jako já jsem takový rodič a tak to chci, že prostě uh dítě není žádná překážka, pokud chcete jít na večeři, jdete s dítětem, chcete jít na trénink, jdete s dítětem, chcete jít do gymu, jdu s dítětem, jako Maty je vlastně všude se mnou a učí se a o tom to je, že to dítě dostává i takový ten rozvoj, protože vlastně je všude s náma, jo, jak se mnou, tak s mojí snoubenkou a prostě je s náma všude, takže i když chci cvičit a chci prostě, aby to tak bylo, tak buď to se ho vystřídáme, anebo prostě jde s náma a je to samozřejmě těžší, je to hodně psychicky náročnější, je to, protože ten fokus samozřejmě tam je a samozřejmě cítím na sobě to, že ta únava je daleko, daleko větší a ty odpočinkový dny mi dává většinou moje tělo, že mi řekne, hele, jsem úplně v prdeli, začnu být jako už fakt výrazně zpomalený, unavený a vždycky to cítím, že jsem nepříjemný. A jak řeknu, že jsem nepříjemný, tak říkám, má tělo mi říká, hele, už si musíš dát des. Takže většinou za těch sedm dní mám jeden den, tak pauzu. Jo, proč, proč o tom vůbec mluvím, i to, že to je mezi náma ten rozdíl, že já vlastně jako se nepovažuju za uh, nějakého jako profesionálního sportovce, uh, vlastně tím sportem se na rozdíl od Dominika uh, neživím, uh, já si živím věcma, který mě baví a vždycky jsem byl nebo dlouhodobu jsem byl fascinovaný vždycky vlastně tou mentální stránkou, takže vlastně mě třeba, nebo v té profesní části mého života mě baví neuromarketing, kterým dělám nějaké jako strategie, mě vlastně fascinuje to, jak se lidi rozhodují, uh, proč si kupují takovou značku, proč ne takovou, jak to vzniká, jak se buduje love brand, uh, proč volí toho, koho volí, proč prostě je tak snadný se nechat jako zmanipulovat, jo? To, to jsou úplně věci, o kterých se asi ještě budeme bavit, a ta další věc, která mě jako hodně baví, je prostě ten rozvoj těch lidí nebo těch klientů, což je úplně jako fascinující, k tomu se určitě dostaneme v díle potom o, o, o tom mentálním coachingu, řekneme si i vůbec, co to je, jaký je rozdíl mezi terapií nebo nějakýma jinýma přístupy a tak dále. Co to je mentoring a coaching? Přesně tak. Ale chtěl, chtěl jsem ještě vlastně v tom úvodním díle vlastně říct, aby uh, diváci měli i nějakou to porovnání, když třeba fakt někdo jede jak Dominik prostě každý den trénink, já to tak jako nemám a bude určitě potom zajímavý v budoucnu se zeptat i, co by to znamenalo pro Dominika, kde by třeba týden nemohl trénovat. No, uh, je to další věc přesně, která jsem si uvědomil, myslím, že to je tak třeba 7 let zpátky, že vlastně i ten sport je jako droga a že kolikrát vlastně vědomě dělám něco, že se jako za ničím tlačím a honím a vlastně bojím se vypustit, protože ztratím tu, tu ten svůj drive, tu svoji prostě flow a tak. A vlastně párkrát jsem si přišel na tom, že vlastně je to extrémně nebezpečné. Teď samozřejmě nad touto úvahou už jako přemýšlím jakoby jinak. Už vždycky už co se bavíme teďka o světovém rekordu, o dalších světových rekordech, tak ty tréninky už jsou specifický, speciální, připravený, už je to vlastně, už jsou v tom plány, už je to vždycky směřovaný k něčemu, ale po dlouhé době jsem si uvědomil přesně to, že uh, uh, co se vlastně stane. Dal jsem si takhle jednou ten týden rest na dovolený bez ničeho, bez sociálních sítí, bez úplně všeho a cítil jsem se jako osvobozený. Bylo to úplně jako vlastně zajímavý v tom, že já najednou jsem zjistil, kolik mám času, co můžu dělat a co vlastně jako, vlastně i jsem nevěděl, co mám dělat, jo, že vlastně je to jako hustý. Takže to bych taky určitě rozvedl v nějakým dílu, že uh, sport je nebezpečná droga a jak k tomu ji přistupovat a jak si na to dávat pozor, protože je spousta uh, i mladých lidí, který vlastně tím žijou a je určitě dobrý nějaký smysl tam dát balans, protože přesně to už známe v oba dva z toho mentálního coachingu, že pokud přijde nějaký zranění, tak často ty profesionální sportovci vyhledávají tu, tu část té pomoci v tomhle tom, když přesně nastane nějaká taková věc a oni neví, jak se s tím vyrovnat. To je vlastně ze mě i jako častý, častý důvod, proč vlastně klienti vyhledávají jako mentálního kouče nebo sportovního psychologa, když přijde nějaké jako zranění nebo nějaká další nemoc a vlastně oni vypadou přesně z té rutiny, jak si teďka popsal ty i vlastně může to být závislost u, mno, u mnohých z nich nebo prostě nezná nic jiného. A vlastně začne to nahlodávat uh, tu psychiku, to se vědomí, že si říkají, ty jo, tak vrátím se vůbec nebo vrátím se a budu tak dobrý. Uh, jak jsem byl, ale každý samozřejmě chce se zlepšovat a zlepšovat a říká si, dobrý, tak mám, mám nějaký svůj cíl, mám nějaký svůj sen, dostanu se tam vůbec jako po tom zranění a tak dále. Takže uh, to bude určitě další důležitý téma, vlastně jak, jak, jak s tím nakládat, s nějakým zraněním, jak jim předcházet. Měl jsem, měl jsem klienty, byl to zrovna skoro okolností, tak kluk z HL, který když vlastně popisoval uh, nějaký jako nezdravý vztah s jeho novým koučem tak uh, mluvil o tom, že se těšil, až se zraní. Takže vlastně přišlo to jako relativně rychle. A on říkal, to bylo vysvobození. A hmm. se říkáš, ty kráso. Říkal jsem si, vlastně mě mrzelo, že třeba nevyhledal někoho, jako jsem já, aby jsme vlastně s tím pracovali, s tou komunikací s tím koučem a tak dále, aby vlastně jeho vysvobození nebylo zranění a konec kariéry, ale naopak to, že, že to překoná a bude ještě silnější. A k tomu vlastně já navážu tady takovou speciální docela věcí a to je vlastně proč já jsem si udělal teďka akreditovaný vlastně kurz mentálního kouče. Bylo to z toho důvodu, když vlastně jste trenér a už jste na nějaký jako vyšší úrovni a předáváte jakoby speciální věci, tak chcete vlastně toho sportovce svýho vypiplat úplně do posledního detailu a bez toho aniž byste poznali tu psychologii, tak budete mít ke všem stejný jakoby přístup, tak je to vždycky špatně. Ke každé osobě musíte mít prostě jiný přístup, protože každý jsme úplně jiný. A ten mentální coaching je přesně o tom, že dokážete poznat psychologicky toho člověka tak, jako když má s něčím už začínající problém nebo něco tam je a tak. Takže vlastně pro mě to jsou jenom nadstavby toho mýho kouče, abych byl ten když to řeknu, nejlepší coach, že poznám tu osobu do úplného detailu a můžu mu dát naprosto všechno. Jo, jako kord z té psychologické stránky. Takže vlastně za mě, a já to tvrdím a prostě stojím si za tím, že dobrý trenér by měl být i dobrý mentální coach. Prostě je to o tom, aby to nebylo jenom, hele, pojď sem a další ru si tady si vezmu telefon do se podívat. Ale abyste toho člověka poznali i uvnitř a vlastně, co od toho chce, protože každý ten od toho tréninku chce něco jiného. Jeden si chce víc pokecat, proč si chce pokecat, chce něco řešit, chce něco rozebrat a chce nějakým záměrem dojít, chce se uvolnit a chce ten trénink vrátit takový jako voní. Druhý tam chce být zřezal, chce tam být specifika, chce tam být s nějakou profesionalitu. A tohle jsou věci, které prostě ten člověk musí na tom jednotlivém uh, klientovi jako poznávat. Takže Tohle je další věc, která je hrozně důležitá v té mí třeba oblasti nebo v té práci. Proto mě to baví se vzdělávat v jednotlivých těch bodech, jako když to řeknu, uděláte si nějaký základ a pak si děláte ty detailní body, abyste vylepšovali toho svého panduláka do toho nejlepšího jako score, aby měl to, to největší XP. Jo, ty čtyři. máš, máš panžuláky, já mám pacienty, kterým někdy říkám a. svým klientům, ale samozřejmě jenom uh, těm, kterým už mám nějaký uh, hlubší vztah. Uh, individualita určuje velký téma, kterýmu se dostaneme. Já jsem měl to štěstí, že jsem měl uh, dvě jednovaječní, jako vlastně dva a dva, uh, dvakrát prostě dvojčata jednovaječní a strašně pro mě byla velká škola v tom, že to byli, oba to byli kluci a kluci. Byli to karetisti? Ne, hokejisti. A vlastně každý po té psychické stránce byl úplně jiný. Jo. Ten jeden byl takový jako pečující, který spíš tomu bráchovi chtěl jako nahrávat a říkal, jo, to brácho chce být slavný hokejista, tohle chce být nejlepší, mě to, to já, jako já budu rád, když to dokáže. A ten přesně ten druhý brácha byl úplně jako ambiciozní, tam bylo vidět, jak, prostě, jak to má poskládaný, jak to chce dělat a tak dále. A pro mě to byla obrovská jako zkušenost, protože uh, jednovajční dvojčata, to znamená stejná genetika, nebo jako téměř stejná, úplně stejný rodiče, stejný učitelé, stejný kamarádi, vlastně stejná rodina, stejný sport, ale psychicky každý, každý úplně jako jiný, takže hmm. k tomu se k určitě dostaneme. Pojďme se vrátit ještě k tomu, co vám vlastně v našem podcastu budeme jako nabízet nebo co jsme se hlavně řešili. A to je jedno velký téma, který je teďka, a to je hero-hero. My jsme se s Ondrou bavili na rovinu o tom, že uh, jestli ho udělat nebo ne. Já jsem upřímně byl víc pro, proti. Ondra byl zase víc pro, a našli jsme společnou cestu, jako to najdeme vždycky. A přesně to je ten náš pohled. A rozhodli jsme se vlastně o tom, že uh, což mi přijde fajn, že chcem budovat nějakou vlastně jakoby komunitu lidí. bo ty určitý speciální jakoby věci a ty témata, které fakt budou třeba jako dost zajímavý, a dost bude určit zajímat určitou specifickou třeba sféru těch lidí, tak si je jakoby udržet, tak vlastně ty podcasty s těma zajímavýma hostama a speciální ty témata, tak části vlastně budeme dávat na to Hero Hero. Určitě. Uh, za mě je to i o tom, že tam budeme dávat jako hodnotné věci, jako fakt praktické, konkrétní věci, strategie, uh, tréninky jako na tu hlavu a tak dále, takže to ta je, ta je jako určitě jedna věc, který prostě uh, běžně, kdo, kdo se v tomhle rozvíjete, vzděláváte, chodíte na nějaký kurzy, workshopy a tak dále, tak to víte, to jsou prostě často deseti tisíce za, uh, za jeden den, takže uh, tam budeme dávat tyhle hodnotné věci a potom tam budeme dávat vlastně ty nejniternější věci těch našich hostů, ale nebo i naše, že když jsme se třeba bavili o těch tématech smrti, vztahů, nebo i tý swingers, což, což třeba pro mě nebo pro nás, pro oba asi, je to hodně jako intimní záležitost, tak jsem si sám říkal, ty kráso, a jako zas takhle jako otevřeně to prdnout přesně třeba na ten YouTube nebo Spotify nebo kamkoliv jinam. Je to je vlastně pro mě taková trošku jako brzda, ale říkala jsem si, OK, tak pojďme to dát za ten paywall, dejme to na to hero hero, kde to uslyší a uvidíte lidi, který to skutečně zajímá a nebudou to prostě jenom nějaký trolové a hejtři, který prostě jenom se nudějí a scrollují a hledají, jak zabít čas. Chcem prostě tvořit nějakou jakoby komunitu. Takže... Důležitá ještě věc, podle mě, je říct, jak pracujeme. Asi logicky vyplývá z toho, že máme nějaký jako individuální klienty, individuální sezení, ale připravujeme taky speciální originální workshopy, jeden nás teďka čeká, možná si ho představíš rovnou. Určitě, je to vlastně Underwater, je to trénink, který podstupujou vlastně speciální jednotky, nejvíce tím proslavili Navy Seals. Je to o tom, že vlastně vám svážou ruce za zádama hoděj vás do vody, musíte s tím udělat určitý počet ponorů, nějaký určitý typ jakoby plavání, vylovit brejle a vlastně zažijete tam, jako když to řeknu, nějaký tonutí, zažijete tam vlastně velký stres a jak se s ním vypořádat a my vám ukážeme vlastně techniky, jak na to, jak se s tím jako vyrovnat, vypořádat a jak to překonat a jak se i v těch nejextrémnějších podmínkách vlastně dostat do toho stavu klidu a v se vším přistupovat jako uh, s klidnou myslí a s určitým plánem, jak to dokázat. Určitě ještě asi důležitý říct, že vůbec to je jako první takový uh, takovýhle workshop nebo seminář pro veřejnost, protože my už o nějakou dobu děláme, uh, ať už pro nějaký jako lidi ze speciálních jednotek nebo nějaký naše jako klienty, který už s něma jako ladíme přesně jenom takový ty detailičky, jak, jak říkal Dominik, děláme ty, ty paňáky, už, už jenom jako brousíme ty diamanty. Ale je to vlastně poprvé, co to nabízíme veřejnosti a proč o tom mluvím, je to, že uh, ty lidi, kteří vlastně nás budou podporovat i na tom Hero Hero, tak budou mít nějaké jako přednostní právo se uh, na ty semináře dostat. Jo. Je, to, je to všechno jako, nebo veškerý vlastně ty semináře my děláme sebezkušenostní, to znamená, není to prostě nudná teorie s prezentacema, ale chceme, abyste si co nejvíc odnesli, co nejvíc jste se naučili. Proto třeba konkrétně tenhle seminář bude jenom pro 12 lidí. Takže proto i hero hero, že pro tu komunitu, pro ty prostě, který s náma budou chtít trávit nějaký čas, budou se chtít s náma i třeba rozvíjet, tak budou se chtít účastnit i dalších seminářů, protože jich máme jako spoustu, děláme i na míru prostě pro firmy, a jenom pro sportovce, tak určitě tady budou mít příležitost, jak se k nám dostat. Přesně tak, bych to neřekl. A já bych vlastně asi navázal něčím trošku nečekaným. A to je. Co trošku bude? Pojďme si říct, co nabídneme našim divákům v další epizodě. Na co se budeme soustředit a jaký téma dáme? No, já jsem navrhoval, že bychom zabrousili do toho téma tý psychologie, respektive toho mentálního coachingu, ale ty jsi přišel s něčím jiným asi. <laughs> Vidím, jak se potutálně usmíváš. Já si myslím, že to nebude jenom zajímat nás dva tolik, ale hlavně jako hodně konkrétně diváky. A to je přesně Swingers Party. Co to je? Co to, co to vlastně je? Určitě. A jak jsme říkali, je to, je to v nějaký jako psychice, mentální přípravy a tak a takhle. Bychom chtěli přistoupit i k tomuhle tématu. To znamená říci si vůbec, uh, asi jako pro ty lidi, kteří třeba nemají tu zkušenost osobní, tak uh, vůbec, jaký jsou pravidla, jak to chodí, uh, jak se tam dostat, s kým a tak dále. Ale pak samozřejmě i to mentální, to nastavení, protože strašně jako typu vlastně toho nastavení, jak se tam dá jít. Jo? Dá se tam mít samozřejmě jako pár manželé, dá se tam jít, když třeba jste single s nějakou kamarádkou, kamarádem, tak dále. Některý lidi se tam prostě jdou jako předvádět, jsou exibo, některý naopak jsou vojeři, to znamená, že rádi pozorujou, někdo třeba vůbec nestřídá, někdo si... Abych s... až v tom podcastu. Dobře. Stry. <laughs> ale to prostě je to hrozně obsáhlý téma, myslím si, že to bude hodně zajímavý téma, myslím si, že si to každý rád poslechne. A... Co mají diváci teda udělat pro to, aby tuhle speciální díl nepromeškali? No, určitě nás musíte sledovat, a náš podcast, a nezapomenout odebírat a Určitě nám napsat vaše tipy, jak se vám to líbilo, nebojte se komentovat, pouštějte to do nás my to přežijeme, my to zvládneme. Já jsem zvědavý, co se zase o sobě dozvím. A to je vždycky něco zajímavého. Chceš, já ti to řeknu klidně. dobře, tak necháme <laughs> se překvapit. A máme tady pro vás ještě jednu speciální věc, jak vás do toho pořádně zapojit aby si rozhodnete o dalším tématu. Dáme vám na výběr, jestli to bude swingers anebo mentální coaching. Teď to necháváme ve vašich rukou a vy rozhodnete o tom, na co se v příštím podcastu můžete těšit a myslím si, že to je dobrý i téma, jak budeme třeba navazovat na další podcasty, že vám dáme vždycky něčeho na výběr a vy sami si určíte nějaký určitý téma, tím nám dáte další výzvu, jak na tom pracovat a bude to zase ojedinilý a zajímavý podcast. Souhlas. Takže tohle je podcast bez cenzury. Pokud chceš se rozvědět víc a naučit se ve svém životě překonávat vlastní hranice, sleduj nás, Čekuj nás, sdílej nás. Prostě buď s náma. Čus. Zdar.